Komentátorské duo Michal Greppel a Krištof Novák vás vítá u finálového kola druhé devítky mistrovství České republiky masterů na Bořově. Tady vidíte všechny sponzoři, kterým děkujeme za úžasný finanční nebo jakýkoliv jiný příspěvek na tento turnaj, aby se mohl uskutečnit. A tady už vidíme skóre po první devítce. Pokud jste ji neviděli, vidíte, že se pořadí dost zamíchalo. Marek Šrom to otočil, najednou vede o tři hody před Lukášem Filandrem. A na třetí místo se z druhého flightu vyšvihl Jerry Brožek. My máme jamku číslo 10, 4 par 187 metrů před sebou. No a čeká nás otevřená devítka až na jednu jamku, ale která je zároveň také lemována oubíčky a může nadělat problémy i takto zkušeným hráčům, jako jsou mástři. Ono, jak si na první devítce zmiňoval, že dva dny předtím foukalo, tak to bylo hlavně cítit právě na tady těchto následujících devíti jamkách. Protože tady ten vichr, obzvlášť teda na téhleté, si s tím ten vichr dělal úplně co chtěl s těmi disky. To, že teď je bezvětří na tomhle videu, je totální zázrak. Jako já jsem tam nezažil ještě takovéhle bezvětří. Kromě toho dne teda. Jo, a během toho prvního a druhého kola opravdu ty disky letaly velmi nepředvídatelně a hráči museli být opravdu zkušení a už museli mít něco nahráno tak, aby se s tím dokázali poprat. Jo? Protože hráči, pro které to byla absolutní první zkušenost s takovýmto velkým větrem, tak měli velké potíže dostat se do paru. Jo, tak tady šlo vidět, že právě v prvním kole Lukáš Filander, že už prostě hraje disc golf mnohem déle než my všichni. A dost mu to pomohlo samozřejmě v tom mitu. Hodně využil té své zkušenosti a zvládal, prostě házel tak, jak měl. No. Přesně tak, myslím, že první kolo zahrál dokonce minus 5 v tom vichru, jo, takže... A o tom tady ten turnaj, o tomto mistrovství mástru je, že opravdu to nejzkušenější, co se ved vás nastřádalo za tu discgolfovou kariéru, tak můžete právě na mistrovství České republiky užít. Tady už vidíme hodně těžký příhoz. První hody všichni hodili v pohodě, tady tohle jako pozice, kde jako chcete skončit plus minus a ten příhoz se hraje přes OB, což je ta vysoká tráva, pak ještě trochu OB zprava, ale tohle je, a pak teda ten green hodně klesá doleva a dozadu, je to dost kopce, takže přistát tam tím diskem je hodně těžké. Bricky mu se to podařilo, Bricky skončil poměrně zajímavě, myslím si, že v kruhu, že bude patovat na birdie. Lukáš taky, to je nádherný hod. Já sám s tím přivozem mám strašný problém vždycky, jo, tady, takže závidím každému, kdo se na ten green dostane. No, to už je další trošku. To bylo další, bylo za kruhem. Myslím si, že to je myslel jsem si, že to bylo OBčko, ale nakonec se ukázalo safe. Mr. Overheadu. Krásně. Třeba říct, že na ten overhead potřebuje hodně dlouhý první hod. A aby se tam jako v pohodě dostal, ale ten hod se mu teda asi povedl, když byl tam, kde byl. Jo, teď vám moc nezbývá nic jiného, než přihodit z takové dálky. No. Jo, tady jsem se štěstím skončil in. Jo. A podařil se i dlouhý pat. A zase si skončil in. Dvakrát in na jedné jamce. Přesně. Vlastně třikrát. Jo. I prvním si byl in. A taky to vlastně nebylo úplně přesvědčivě. Moc pěkný pad, Michale, tak to vidíš, tak se rozjel. Hezky. Pěkný pad. To znamená, že padají Lukášovi už zase i birdíčka, ale Mara, ten byl ještě blíž, takže birdí taky, takže tam se nic nezměnilo na prvních dvou pozicích. Maximálně jako utekli zbytku pro následovatelů. Tobě teda ne, třeba říct. Ty jsi dělal Michale Birdy, ty jsi nejbližší pro následovatel, aspoň na tomhle flightu. No. Dobrý. Tady máme jedenáctku, je to jamka hodně prudce z kopce. Je tam, jako je to v zásadě hyzer pro většinu hráčů, většina, skoro všichni hrajou okolo těch dvou jehličnatých stromů, které jste tam viděli, nebo tady je vidíte, ten koš je to žluté, co tam dole vykukuje. A trochu na téhle jamce bývají problém ty elektrické dráty, které jsou tam nahoře.
My jsme trefovali i při tenis golfu, když jsme ho zkoušeli. Mimochodem doporučujeme, pokud budete na hřišti na Buřově, tak určitě vyzkoušejte tenis golf, je to zábava. Byť se to nezdá, názvem by se vám řekl, jak vás to může bavit, tak je to opravdu, je to dobré. Bylo to super. Bylo to užili jsme si to. Michal zahrál rekord hřiště, stanovil nový minus 4, já jsem vyrovnal starý minus 3, šlo to. A do té doby možná vznikne na Buřově i hokej golf, co jsem se tak bavil se Silverem. Které si s pukama, asi spíš tenisákem, ale... No. Tak jenom, já bych zase chtěl zmínit to počasí, kdy ten vítr opravdu nebyl. A tím, že ten první flight nepředváděl úplně přesvědčivé výkony, tak velmi... Právem se obával toho, jak jsou na tom hráči v dalších následujících flightech, protože to počasí vybízelo k tomu zahrát opravdu rekord toho hřiště a pohybovat se i v dvojciferných minusových číslech pod parem. Tady bez toho větru na to určitě jako spousta těchto hráčů měla. I hráčů v dalších flightech. Na to bylo asi pěkný hod, si myslím. I když teda Libor vypadá dost zklamaně, to nevím, mě přišel pěkný. Tady bych chtěl zmínit na téhle jamce ESO, které tady padlo tedy už na první lize, podle mě v loni, kdy... kdy vítězka v FP40 Petra Křížová na téhle jamce dala ESO, takže to je hodně, hodně, hodně pěkné ESO s pěkným výhledem. Akorát teda jsme to nevěděli, že to tam spadlo. Celý fight jsme na to čučeli asi z 30 metrů, když jsme ten disk viděli v koši, jak vyjevení. A tato jamka byla CTP pro kategorii MP60. Vy jste teda... Vy jste drsní. To je sakra. Michal počítal s větrem. Aj, a znovu. Počítal, no. Počítal si s větrem... Na driveu si počítal s větrem zprava, ale ano, na patu ano. Už s větrem jakoby zleva. Nebo teda spíš proti tobě. No prostě s větrem. Prostě s nějakým větrem. Brky delší, prvním hodem. Tady to mando, ta šipka na tom stromě neplatí, jo, pro tuhle jamku, takže Brky hrál všechno v pohodě. Ale... Tak a tady Mara zapisuje první své bogey. Ajajaj, je to tak, no. Tohoto kola. No a když jsem říkal v první devíce, že disc golf je nevyspytatelný, tak sami uvidíte, že první chyba, Marová, a vidíme, jak to bude pokračovat. Vidíme, jak to bude pokračovat. No. Zbytek pary, birdičko, zase žádné. Nebylo žádné. Jamka číslo 12, 90 metrů třípar, v první části jamky po levé straně OBčko a jamka, která hned za košem neskýtá moc velký green, ale zase nabízí nádherné, opravdu nádherné pohledy na Valašské království a Valašské Krpály. Nechcete určitě skončit za košem po levé straně, protože to je tam strmý svah. Blbě se z něj patuje. No a... Jako tam to taky není žádná výhra. No, přesně. Akorát ten disk najdete teda, to je výhoda. Ale nevýhoda je, že pak musíte patovat jakoby... Jinak to máte daleko, ale pak když chcete jít agresivně, tak za tím košem 7-8 metrů je svak dolů. Moc pěkná jamka. Moc pěkně vymyšlená jako i ten design té jamky, že to není žádná dávačka a zároveň to není jak přehnaně těžké. A člověk střední úrovně hráčské, tak opravdu chce bojovat o to birdie a když ho nedá, tak je právem na sebe trošku naštvaný. No jako 90 metrů rovně by neměl být velký problém, ale je pravda, že jak je ta jamka jako trošku přes horizont, tak se hůř odhaduje vzdálenost, je tam toho riziko toho, že budete vlevo, často foukáš k tomu zprava, takže nemůžete házet nějaký extra rychlý disk, který by moc fejdoval agresivně, protože to byste pak končili vlevo dole vždycky. Je to těžké, no? No, jako je to... Ale zároveň dosažitelné. Jako. Tak. Mara teda teďka nedal pat z nějakých 11-12 metrů na birdie, což ale jako není žádná
Žádná hrůza, uvidíme, jestli ho Lukáš stáhne o další hod. Je to, další hod, je to další hod, takže... Že nám o jeden zase. Z tří hodového rozdílu už jsme na jednom. Po dvou jamkách. To je teda... Překvapilo. Hezké. Moc pěkné. Moc pěkné birdičko. Vy tam bojujete o to nějaké třetí, čtvrté místo. Ano, ano. Tam je boj o třetí místo. Tím, že na nás dýchají kluci z druhého flightu. Je to dobré. Samozřejmě. Samozřejmě. Jak jsem si mohl myslet něco jiného? Že Libor už je trošku... Liborovi se to kolo úplně nevydařilo. Jo? Protože šel z minus jednou do finálového kola a teď je na plus čtyřech. Nic moc. No a tady už vidíme 13. jamku, což je čtyřpár. Zase spíš by to měl být skorovací čtyřpár za mě. Háže se sice přes vodu, ale ona vlastně vůbec není ve hře. Maximálně když trefíte třeba tu břízku, která je za ní, tak můžete skončit v tom obíčku teoreticky, ale ta voda jako ve hře fakt moc není. Je to teda jamka hodně prudce do kopce. Lukáš tady prohazuje takovou úzkou mezeru okolo toho mandostromu zleva a pak okolo břízky zprava, což je taková jako dost agresivní cesta. Častější a bezpečnější je prostě jít forehandem na okolo a zbytečně to nehrotit ten první hod. Jo, je to jedna, jak jsi říkal, jedna z těch jamek, kdy opravdu tady to birdie, když hráč nedá, tak je právě nespokojený, protože čtyřpár je to právě určitě ta jamka, měl by to být čtyřpár, protože pod koš se prvním hodem dostává jen málo hráčů, jestli vůbec někdo. Jako jde to, ale musí foukat silný vítr zleva hodně. No. Tak se dá vyvisit něco vysokého teoreticky, anebo skrz tu agresivní díru, jak házel Lukáš. Michale, cítíš ten chlap? No my jsme, protože když si všimnete, tak na každé jamce buď jsme v tričku, anebo v mikině. To počasí se střídalo tak, že bylo chvilku sluníčko, bylo vedro, takže jsme si z toho dělali pak legraci, že oni to sváděli na mě, jako nejmladšího člena flightu. Ty jsi master junior. Master junior, přesně tak. Že vždycky, když jsem si oblekl mikinu, tak začalo být teplo. Když jsem si zase dal tričko, tak začalo být zima, takže... Vidíte, jo? Byl jsem v mikině a teď už jsem v tričku a takhle se to střídá neustále a vznikaly kolem toho takové vtípky. Apilové počasí na konci května, jo? Přesně tak. Ano, pamatuji si to dobře, že trošku jako v okolí byla nějaká hrozba bouřek, nebo to bylo v pohodě ten den? Super, nejsem jistý. Dím tam mraky teda. Myslím si, že se bavilo o tom, že by mohlo pršet. A nevím, jestli z kluků někdo má. Tak to bylo asi v pohodě. A nakonec. Jo, tady ty příhozy jako pomůže vám, když jste blíž k tomu koši. Jo. Teďka toto je prostě nějaký pořád 60-70 metrů, si myslím, jako proti prudkému kopci. Jo, spíš těch 60 asi. A vůbec ten příhoz není jednoduchý, tam potom nalevo od koše nějakých necelých 10 metrů je OB a padá to tam jako docela snadno, no, do toho OBčka. A zase nechcete být lousy, protože pak patovat zpátky, tak jako patuje teďka Mara, je jako noční můra, on teda nepatuje. Takže Mara jde pod koš. Já jdu taky pod koš. No, tady jsem viděl tvůj pad v druhém nebo v prvním kole, ano, no, jak jsem potom šel. Ano, vzpomněl zrovna, takže jsem, proto jsem šel. A tady pozor. Tady kdyby Lukáš neměl tak uvolněné moc zápěstí, které fakt jako nechal moc uvolněné a skončil mu disk na... Tak by dorovnal Marka, ale zpáteční pad dál. Ty brděl. Takže pořád je to ohot, jo. Zajímavý herní moment, discgolfový, kdy... Hlava říkala, tyjo, pokud se samozřejmě počítá skóre Lukáš, hlava říkala, můžeme být stejně, anebo ne. Počítání skóre, Krištofe, tvůj názor. Ty brďo, já se snažím to skóre nepočítat, ale chci ho vědět. Už. Jakoby takhle, chci vědět, jak mám hrát agresivně, protože prostě občas jako to můžu zkoušet, ale... vždycky jsem byl proti tomu, abych vůbec skoro nevěděl a hrál jenom prostě každýho co nejlíp, ale teďka už se mi to trochu mění, jako
snažím se na tom nějak pracovat. Nicméně k věci asi, probereme to potom, máme tady 14, jediný par 5 na tomhle layoutu. Vlevo OB, vpravo není OB, ta cesta tak sice vypadá, ale není. Do toho OBčka doleva moc se nesmí házet, protože tam pak je taky soused, ke kterému se nesmí. No. Všechno prostě doleva, teda doprava je safe, kromě potom vysoké trávy na kopci nahoře, která je u koše 12, ale... Takže většina lidí to hraje takhle někam zhruba na tu cestu, nebo klidně i doprava, se to vůbec jako není potřeba bát. Koš je potom nahoře na horizontu na tom kopečku vysoké. Nahoru, nahoře na horizontu, přesně tak. Bombeři tady jsou schopní útočit na eagla v mladší kategorii. V masterech není nikdo takový bomber, že by dokázal útočit na eagla. Hmm. A zase si myslím, že to je velmi pěkně zvolená jamka, která krásně ukazuje tu nádheru hřiště, kopec. Hmm. Zase je to jamka, na které když fouká, tak se ten vítr hodně projeví, hlavně u příhozu a patu teda. To uvidíte sami v tomhle bezvětří, že to není vůbec nic lehkého. Je to překvapení, Michal hodil forehand. Máš mikinu. Mám mikinu, ano, a všichni mají mikinu. Ale pak jsem na to, myslím, vyzeral, že jsem si sundal termotričko nebo něco a nechal jsem si mikinu celou dobu. Dobře. Aby kluci si pořád země nedělali šprťou chlata. No ale tady, při tom záběru jste si mohli všimnout, že jsem opravdu master junior a jdu s vozíčkářema. Jako jediný, nesubek. A zbytek kluků mají vozíčky. Nějaké nám přijedou teďka vozíčky. No, Michale, kdybys potřeboval, stačí se zastavit. Velké vozíčky, vozíčky na bek, malé vozíčky na bek. A na všech se dá sedět. No. Tak to jsem... Takže to bylo to takové zajímavé, že? Když se na to... Ale ten vozíček samozřejmě ulehčuje, odlehčuje. Zvlášť na hřišti, které je krásně připraveno jako tohle, je ten vozíček možná mít výhodou. No, bál jsem se to opička. Že to uvažuješ? Ne, zatím ne, zatím... zatím jsem jenom... Baby master. Jo a to mě docela vlastně překvapuje, že si dělají špeťou chlata oni z tebe a ne ty z nich. No. Kvůli těm vozíčku. A tak to je ten respekt vůči starší generaci, jo, samozřejmě. Jasný. Zachovám. Na 50 metrech kolik breaky? Počkej, to není kolik, Michale. Na Buřově je to kulík. Jo, na Buřově je to vždycky kulík. Kulík, ano. Takže to byl 50 metrový kulík, ještě tam někde je 100 metrový. A 150 metrový. A 150 metrový. Jo, jsou ty barevné kulíky na fairway. Toto je asi tvůj třetí hod. Třetí hod, ano. Už můžeš jít jakože ke koši. Ano. Ale to ještě dálka docela. Jo. Ale jo? Jsem tam. Ty brděl, tak já bych tam forehandem nedohodil. Víme, že Libor už háže nějaký pomalejší disk. To je tak envy. A nebo nějaký midrange, těžko říct. Taky pekel na berry. Tam je vlevo, na tom kopečku, jak je ten koš, tak vlevo od koše, klidně já nevím, jste 6 metrů, 7, tak už je OB line, jako, takže ano. Přehodit to moc nechcete. Jako. Nejlepší je prostě hodit, nejsem si, jestli to Lukášovi povedlo, ale hodit jakoby do poloviny toho svahu, aby ten disk měl energii a vyskočil trochu nahoru, ať pak máte úplně pohodový pad a to v klidu, no, ale je to teda těžké zatrefit samozřejmě. No, což bylo neskutečné během prvního, druhého kola, paty ze 2-3 metrů byl problém, aby v tom koši zůstali, jo, takže. A tady Libor zapisuje druhé birdie. Druhé birdie. V řadě. Ano, druhé birdie v řadě. Jsme ho proprali na předchozích jamkách, kde nám ukazuje, chudáka, že jsme ho usmažili, tak ukazuje, že umí. A to teda Libor umí fakt hodně dobře. A Lukáš tím pádem taky, protože zahrál birdíčko, Mara měl pár a skoro je vyrovnáno. Skoro je vyrovnáno. Jamka číslo 15. 104 metrů,
hodně z kopce, jamka hodně z kopce, háže se z kopce na vyvýšený koš. A jediné, co může hrát roli, ještě je levé, po levé straně oubíčko z předchozí jamky, ale to spíš ne. Jo, na tom koši je taková vyvýšená tyčka, aby šlo aspoň trochu vidět. A to asi v záběru nebude, protože tam má Libor nohu, si myslím. No, možná tam něco vykukuje trošičku. Je to těžké trefit ten směr v takovém kopci, prostě je to fakt jako velká výzva. Je to velká výzva a zase zajímavá jamka. Oproti jiným hřištím není moc hřišť, kde bychom takovou jabku podobnou si mohli zahrát. A jo, tady třeba když na Budov přijedou hráči z Českých Budějovic, kde mají totální placku na hřišti, kromě 18. jamky, tak jsou asi dost překvapení, no, asi myslím. A to teda Budějovice jsou taky nádherné hřiště, samozřejmě. Jo. Tady ty naše valašské kopce mají taky něco. Hrozně to ozvláštní tu hru, ty výškové rozdíly. Tohle padalo někam podle mě taky na green. Ano, ano. Michal sice neprojevuje žádné emoce. Chladný. Mám mikinu, takže je chladný. Nebo já nevím, jak to mám chápat. Já už jsem je matl. Jo. To taky nevypadá vůbec špatně. A myslím, že to chytl nějaký strom. Mara vypadá, že máchá overheadem. Jo. Koukal na vzdálenost asi. A tady ta jamka netradičně se hrála z vozíku, z přívěsného vozíku. Majel to hodil moc nízko ten overhead, takže moc jako daleko nedoplachtil. Oh, ale musí... Briky dlouhý. To je těžká pozice. Jednak je tam ten modrý půtek, aby ty disky nerolovaly teda dolů a nepropadávaly. Ale pak zpátky nahoru je to okolo něj dost těžké většinou. No. Briky naštěstí byl docela ještě na dobrém místě. Tak Lukáš se mohl dostat do vedení tímto patem, ale nepodařilo se. Takže víme, že už Marek taky asi půjde po paru. Nejlepším. Třetí v řadě. Libore, omlouváme se ti. my víme, že to umíš. Jo, tady jste viděli, jak se Marovi chvěla ruka a ani ten pat nebyl tak jistý, jak bývá obvykle v těchto jeho situacích. Je nutno říci, že jak jsme se bavili s Michalem o tom skóre, že Mara je z těch hráčů, kteří skóre sledují fakt hodně. Jakože ten na to dává dost pozor. Chtěl jsem na to navázat, protože po tady té jamce jsme stali na výhozdišti jamky číslo 16 a Marek věděl, že oba dva hráči, Lukáš s Markem, mají stejně. A byl silně nervózní před tady tu jamku a to si pak řekneme. Máme tady 16, 4 pár zase skorovací hodně. První část je taková tunelová, chcete hodit rovný hod, buď patrem nějakým nebo forehandem na pozici a pak do prudkého kopce jdete prostě hajzr ke koši. Tam nic moc dalšího se vymyslet nedá. Já jsem teda ještě se musím omluvit, protože jsem úplně pohřbil Michalovo bydličko na předchozí jamce, takže Michale, gratuluji ke krásnému bydličku. Druhé v řadě, dokonce. Ty vidíš, ty už jsi skoro aj na paru. Ano. No toto. A toto už je trochu delší, ale ještě to možná jde. Bylo to delší, ale... Nechtěl, ale to dobrý. Lukáš se štěstím zůstal v horní části pravé části fairwaye. Mm-hmm. Že procedil to mezi ty stromky ke konci toho tunelu. Na tady jamce má Krištof svoji mezírku. Jo, je to tak. 50% úspěšnost. Je ta mezera tady napravo, široká necelého půl metru. Jak je ta 16, ne? Tam. Těsně okolo pletiva vlastně, jo. To je dobrá. Ale dvojku jsem ještě hrnal. Ale na to přijde. Tady byl jsem řetězí ven jednou. No tak Lukáš se štěstím skončil velmi, velmi pěkně. A teď už má na jeho poměry poměrně jednoduchý příhoz. Tenhle se mu odpovedlo, si myslím. Byl taky vyvýšený. Má nejoblíbenější hot overhead. To byl asi taky v pohodě, ale. Mm-hmm.
Kdo tak z vás házel nejdál? Libor. Libor, jo, já si říkám, on má tu techniku jako hodně pěknou. Libor Jiřina, opravdu dynamit v ruce. A sám Lukáš Filandr mu sklonil poklonu a říkal, když skrotí to, co má v ruce, takže vypadá, že z něho roste, což na master je zajímavý pojem, roste talent. No a tady máme ten Liborův dynamit, přehodil to. Tak házel zase Envy, patr do toho kopce a stejně dlouhý trošku. Ne, stůj. No. Ale jo. Tady si to Libor zopakuje ještě. A já nevím, jak dlouho Libor hraje, ale šlo vidět, že byl nervóznější, jako kdyby u tady toho finálového kola v tom prvním flightu. Jako pár let už samozřejmě hraje, ale šlo mi, že jsem turnajů pořádně jako po republice začal zúčastňovat až poslední dva roky. Dva roky, přesně tak. No, no. Tak jako nějak víc teda. Teď už jezdí první ligu. Michale, no berli v radě, tohle, jdeme slavit, kde je ten šampus? Libor Bogi, s tím, že utočil na berdy. Mara obhledem to prosíděl takhle skrz stromy. Berli, berli. Ludičko, dostal se na minus 10, ale Lukáš vypadá, že je taky totálně úplně, ano. Ale úplně pod košem, takže. Birdičko, no vidíte, že už se to tam začíná zelenat, ty scorekarty. No. No a teď je před jamkou číslo 17, která má 65 metrů. Je to tunelová jamka, nepříjemná, dokáže potrápit, není vůbec jednoduchá. Může na ní skončit birdičko, ale můžete i klidně s pětkou, šestkou odejít. Protože levá část fairwaye jsou husté stromy, přes té kam, kde nechcete zůstat. A i pravá teda. Pravá, no, a tady opravdu Marek s Lukášem a sám Marek říkal, že jsou i strašně nervózní. Strašně nervózní byl, říkal o tom, protože si počítal, věděl. A Lukáš hodil poměrně na fairwayho toho lucky kick. No to by mě zajímalo, co ty jsi věděl, jaké je skóre, že bojuješ o třetí, nebo jsi to nesledoval? Tady, já jsem celou dobu nechtěl se dívat na live skóre. Nechtěl. Konečně. A ještě na začátku této jamky jsem nechtěl. V půlce jamky mi to nedalo. A furt mi to hledalo, jestli čtyři jamky předtím, mám se podívat, jak hraje ten flighty předtím. Tak vidíte, pozor, jo, to je celkem zlomová chvíle. Tak to byl hodně nervózní hod, jo, to nebylo jakože. Jako na téhle jamce, když hodíte dobrý hod a těsně se netrefí, tak může trefit strom a skončit 50 metrů v lese, ale tohle vůbec nebyl jako trefený směr tak, aby měl být. Troufám si říct, že toto je zlomový okamžik celého turnaje v boji o mistra republiky v kategorii masterů do nad 40 let. To je první, tak, druhý prostě strom. Jo. No to je, jak jsem říkal, že ten les je hustý i vpravo, no. To je prostě, vidíte, že tam je totální tma. Jednak je tam teda tma, protože tam mě to je hličí, ale pak taky, protože tam je těch stromů prostě tolik, no. Jo, třetím na fairway, úzkou. A s tím, že Lukáš je, si půjde po paru jednoduše. No teda na téhle jamce není jednoduchého vůbec nic, ale jestli už se dostal docela jako za polovinu té jamky, tak už. Dobře. Libor. Jo, bude to pát. Krásným rollerem. Vůbec teda nevím, kudy to prostě. Neprohoditelného prohodil. Jo, Marek tady už háže svůj. Čtvrtý hod. No jo, už je u koše. No, to je trápení, tady ta jamka, no. Pěkný útok. No, takže asi navážu jenom na to, že jsem
celou dobu nechtěl, až tady jsem se, jak jsem odhodil, podíval na to, jak jsou na tom kluci z jiných flightů a jak to vypadá, jak se to vlastně tam štosuje okolo třetího místa, protože pořád jsem ještě o to třetí místo bojoval. Tak to byl neskutečně zachráněný partička, Libor. Jako to je... Z toho, kde po prvním horu byl, tak to je... To je neskutečně, jako to bych neřekl, že je reálné. Nicméně Mara... Fialová, poprvá první fialová, celkově. Double bogičko, jedna už tam podle mě byla někde. Jo. Na první devíce teda. Jo. Ale nemarová. Ale nicméně tímhle, touhle pětkou na třípárové jamce číslo 17 se Mara bohužel propadá na druhé místo. A Lukáš má před poslední finálovou jamkou náskok dvouhodu s minus 10. Což už pro tak zkušeného hráče, jako je Lukáš, na jamce číslo 18, která může potrápit, ale... Neměla by. Není nějak extra zrádná, no. Není to prostě totálně rozhodující jamka. No, takže opravdu, pokud to před touto jamkou můžeme zhodnotit, tak Marek Šrom v lese šel moc pěkně a ze ztráty dvou hodů na Lukáše Filandra odcházel z lesa s minus třema, rozdíl tří hodů a začal se lámat chleba na jamce číslo 11, na jamce číslo 11, kdy zapsal Marek první bogey, pak Lukáš birdy, Marek par, no a rázem bylo vyrovnáno a... To zapomněl úplně. Takže to je ta krása disc golfu, kdy opravdu... Zajímalo by mě, jak se cítil třeba Lukáš Filandr, když odcházeli z lesa a už věděl, že Marek host vlastně mu dal pět jamek. Byl na pěti jamkách lepší než on. Jako ono pořád, ať jste v jakékoliv situaci, tak je plně důležité prostě hrát proti tomu hřišti a ne proti ostatním. Prostě každý ho hrát nejlíp, jak umíte a zbytečně si to nekomplikovat nějakým stresováním se nad tím, jak hrajou ostatní. No, to fejdne, to je v pohodě. Vítr už trochu jako posílil, ale pořád to na bůřově jako nic. To je slabé. A to už je 18. jamka, takže to už... 18. jamka, teď už... kluci na první pozici asi vědí, jak to bude. Reforhandový příhoz. Forehand trošku možná delší, než by bylo záhodno, ale... Tak Libor se ještě zapatuje od zvoníčky. Tam jako okolo toho koše je OB, ale je to docela... Jako ten příhoz není dlouhý, takže to není nic extrémně těžkého. A předtím, než kluci dojdou na green, tak já bych určitě chtěl zmínit a poděkovat všem organizátorům tohoto turnaje. Mezi nimiž byl Michal Sviták, Petr Ryšánek, Silvestr Mikuláštík a má maličkost, protože kluci předvedli opravdu s přípravami a se vším skvělý přístup k disc golfu a zase o něco posunuli disc golf v České republice dál, tím, že zorganizovali druhé samostatné mistrovství České republiky mástrů v historii. Byl to nádherně zorganizovaný turnaj, já jsem se teda jenom díval a fotil. Ale fakt ředitelovalo. Pomáhal, no tak o víkendu jsem se tvářil, řediteloval jsem, přišel jsem pravidla. Ale bylo to super, fakt. Klobouk dolů před všemi organizátory. Konec dobrý, všechno dobrý. Breaky se kloučí berdičkem s tímto turnajem, celkové skóre minus 1. Teď si myslím, že tam máme chybku v grafice, protože ty jsi na paru. Ano. A teďka celkově si na minus 1, protože s Brickem jste měli shodně na děleném čtvrtém místě. Přesně tak. Mara dává par, u toho patu už vlastně nic nešlo, on potřeboval hodit SO nebo aspoň Eagle, aby Lukáši dotáhl, a to se nestalo. No a Lukáš berdičkem. Mr. Republiky v MP40.
Tak Lukáš Flandr vyhrál, nejsem si jistý, kolikátý jeho mistrovský titul to je. Je podle mě druhý v Mastere, nebo už třetí? Taky nedokážu říct. On těch mistrovských titulů vyhrál docela hodně. V Openech jich vyhrál hodně, a teďka i v Masterech, jak by smet. Takže vidíme tady celkové skóre. Lukáš Flandr nakonec třetí kolo minus 4 a celkem minus 11. Marek Strom třetí kolo minus 3, celkem minus 8. A z toho druhého flightu krásné, nádherné třetí kolo minus 7. Jiří Brožek se vyšvihl na třetí místo. Slovo závěrem, děkujeme všem organizátorům, děkujeme všem sponzorům za to, že jsme se mohli zúčastnit tohoto turnaje a zároveň děkujeme kameramanovi Martinu Opršelovi, stříhačovi za to, že tenhle turnaj natočil a se zaznamenal. My se jí můžeme kochat. Děkujeme a ať to lítá všem. Ahoj!